Dlouho jsem na to čekal a jsem rád, že to konečně přišlo, že to je prolomeno a doufám, že to tam bude padat. No ne, že jo, až mě to tak, každý útočník a štvér, když dlouho nedá gól, samozřejmě my jsme tam o to, aby jsme ty góly dávali a jako není to, ideál, není to ideální, když, to ne, když ty góly nedáváte, ale jak říkám, no, snažil jsem se pracovat pořád stejně a. Jako, naštěstí se to zlomilo. No, a když pracujete tvrdě, tak vás to odmění potom. Jo, to máte pravdu, tak já dostal první tři zápasy, z toho dva byly Sparta Slávie a pak jsem z toho vypadl na strašně dlouhou dobu, takže nebylo to ideální na druhou stranu, jako bylo to, bylo to o mě, jako kdybych hrál dobře, tak z toho nevypadnu, takže štvalo mě to, štvalo mě to, ale jsem rád, jsem rád, že jsem se teďka vrátil a že doufám, doufám, že to bude na jaře dobrý. Jo, tak mi to, vůbec, mě to vůbec nevadilo, a naopak, my jsme se bavili, já jsem za trenérem i přišel sám, že bych si chtěl zahrát za B, protože když, když dlouho nehrajete, tak jako necítíte se potom na hřišti dobře, takže já šel rád a jako pomohlo mi to, takže chtěl bych poděkovat i klukům, trenérům z B, že mi to umožnili jít a určitě mi to pomohlo. Jo, byla to určitě náhoda, jako já nevěděl, co s tím Vuky chtěl udělat, takže jsem nějak běžel do Vápna, on to do mě z dvou metrů nastřelil a... Říkám, jako spadlo to, spadlo to do víka, no, takže jako štěstí, ale myslím si, že, že i to k tomu patří, že jsme hráli dobře ten první poločas a teďka se k nám to štěstíčko přiklonilo. Jo, jdu s kolem, no, na takový menší zákrok, mám tam odlomenou chrupavku, takže ona se tam musí potom nějak, nějak nalepit zpátky nebo něco takového. Takže nějakou, nějakou dobu to bude trvat, no, nějakých, já nevím, kolik přesně tam je, asi 8 nebo 6 až 8 týdnů, ale Říkám, no, jako nedá se nic dělat, už mi to trápí delší dobu. hrál jsem, hral jsem pod práškama tady ten půl rok, takže nebylo to i úplně ideální a chci to konečně vyřešit, abych, abych byl v topu a nachystaný na 100%. No, tak to, to, asi, to asi neřeším, já jsem strašně rád, že jsem hlavně ty góly dál a, a říkám, jako od nás, od nás dneska dobrý výkon, my jsme ten první poločas byl skvělý a tam nahoře jsme to řešili dobře, takže říkám, tam třeba u toho prvního gólu Čelda mě krásně našel, takže zásluha celého no, týmu. Tak proběhla tady změna trenéra, nám to, nám to pomohlo hrajeme teďka, řekl bych, úplně jiný fotbal, nebo snažíme se, snažíme se hrát vždycky v defenzivě na nulu, mít to založený na dobré defenzivě a z toho chodí do breaků a viděli jste dneska, že taky jsme bránili, taky hradec byl asi víc na balónu, ale nám to takhle sedí, no, máme tam vepředu rychlostní typy, takže pro nás je, pro nás je základ ta defenziva a potom víme, že vepředu jsme schopni vždycky něco udělat.